Dámy a pánové, naším dalším hostem je Roman Tomeš. Roman Tomeš, kdybyste to náhodou nevěděli, je mladý herec, dramatický i muzikálový, že jo? Je to tak. Je to tak? Ano. Vy dokonce hrajete to jedno představení, kde hrajete úplně sám, že to musí být hrozně těžký. To je ta americká hra, nebo jak se to... Ano, Hedwig a její Angry Inch. Ano, ano. Cože? Hedwig a její Angry Inch. Hedwig a ano. Její Angry Inch. Ano, to je anglicky. Já vím, ale já jsem právě si říkal, jestli se takhle jmenuje i česky. Ano, právě, že no, ano, to je jako Hedwig spáně. A její naštvaný paleček. A vy tam zpíváte a hrajete všechno sám, ne? Je tak ano, je to tak v podstatě, je to postavený jako takový jako dvouhodinový stand-up, protkaný muzikou, písničkama, a takže ano. No ale ona ta hlavní představitelka? Ta hlavní představitelka je v podstatě na pomezí muže a ženy. Na pomezí? Na pomezí, protože já tam... Odstranili ty pomezí už. No, my jsme je odstranili, ale ta hra o nich stále hraje. Jo. Takže je to... Je to taková travesty jako. No to právě, to bych jako nerad takhle řekl. Tak ono... Co tady podíváme? No takhle to působí jako travesty. No. Jako... A to je přesně ono, co já nemám rád. Jo, jo protože, takhle. Aha, že... to já nevěděl. Vy nemáte rád travesty, jo? Ne, já bych to dokončil. Že... No, no to se jde bacha. Dneska jako, nejoblíbenější ze všeho. Ne. Takhle, travesty mě nevadí, ale nemám rád to, že lidi vidí fotku a velmi často to jako rychle smetou. No tak, ale jo, když že vidíte fotku, prostě... tak si tak typujete, že jo? Jo? No jo, ale to tak... je to škoda, protože ty lidi nejdou jako do hloubky. A na co je fotka? Na to, abych si podle ní tak typnul, ne? No dobře, aby upoutala. Mně přece ale... si neřeknu, to je Vlasta Burian, nebo... No dobře, ale tak... Ale mě spíš jde o to, že ty lidi tomu často ani jako nedají šanci. Jo? Ale já tomu dávám šanci, no, mě vy to nevadí. Tak vy patříte mezi tu Ne, ale mě to nevadí, ne, ale mě to je jako sympatický. Já proti tomu nic nemám, no, ale na druhou stranu si řeknu, to je nějaká asi travesty, nebo prostě nějaká ne, hra. To právě to je velmi jako hluboký příběh. Velmi hluboký no to já příběh. Neříkám, že je mělký, ale je to jako travesty teda. Ne, není. Je to příběh. Čili je to chlapský příběh. No tak dobře. Chlapa tak... od pumpy, který má paru. Dobrá, tak když to řeknete takhle, tak je to travesty. No tak má ale... montérky, že jo? No, ale na konci to všechno svleču a jsem tam za chlapa. No když to všechno teda... svlečete, tak vám nic jího nezbývá, jako. Tam jako dojde na to, co tam je, no. Dobře, ale takhle, travesty je vyloženě show, kde lidi se převlékají za ženy to nebo chlapy za ženy a zpívají, ale tady to je stand-up, tam to prostě jako není vyloženě ale že jako... to je příběh, ano. Jako to chápu, ano. Že to je vlastně něco mezi stand-upem a divadlem jednoho herce, ale je to příběh travesty, ne? Ano. No tak, nebo koho, tak no to je to příběh, Alena, nebo je to, co je to? Je to příběh Hedwig. Hedwigy. Ano, takhle, původně je to muž, který se narodí ve východním Berlíně a on tak chce utéct na západ, že se rozhodne, že se provdá za amerického vojáka, ale aby se mohl provdat a utéct, tak musí podstoupit operaci. Nelegálně. To operace se nepodaří a on právě, nebo ona, zůstane na pomezí mezi mužem a ženou. Ano. A o tom pak vypráví... No tak to je velký roku. Drama. Velký drama. Volavý no ale a... je tam ta operace. Je tam to operace, no. No. Čili vypadá jako žena. Vypadá jako žena. Je žena. Ona se cítí být ženou. Cítí chce se být ženou. Ano. A právě jí štve, že tam ještě má toho malýho dole. Že tam zůstal. Proč malýho? No, tak jmenuje se to... Tak to je podle obsazení no, vlastně. No. Jak se říká? Ano, je pravda, že dlouho vybírali, než narazili na mě. A pak už nemyslí... Abyste se svýkalo, to ne. No. No. U mě to bylo jasný. Řekli, to jste vy to musíte hrát. Ano. Ne, ne, ale tak o to jde, že z té fotky ten dojem je jednoznačný, že to je buď někdo, kdo jaksi byl mužem, nebo je ano. To muž, který ano. Dělá travesty ano. A podobně. Je teda no. Pravda, pardon, že velmi často lidi píšou hejty.
Jo, že se jim vlastně zdá nenávistný zprávy, že mají pocit, že tady to nepatří do umění. Jo. Patří to do umění. Je výborný seriál Transparent, který je celý o problematice. Hmm. A je to vynikající, dostal několik Emmy. Hmm. Já jsem ho viděl a je to skvělý seriál a ta problematika tam je moc dobře ukázaná. A to je vážná problematika, ale že to nepatří do umění je nesmysl samozřejmě. Děkuju, že to no, říkáte. Ale, no, protože se nedá kategorizovat, to bychom taky mohli říct, že popelář nepatří do umění taky. Že profese některý tam nemůžou, a tak to nejde. Ale druhá pravda je, že oni si to lidi asi spojují s tím, že to spíše někde z baru nebo tak, protože ano. Travesty show jsou někdy součástí barů a podobně, že jo. To je velká pravda, no. To je velká pravda. Já říkám samý velký pravdy a menší pravdy. Já vím. No. Proto si vás také moc vážím. Jo, no tak to vím, no, že vám to pálí. No, ale tak vy jste přišel do Prahy odkud? Já jsem Severočech, pod Krkonošák. Z Lomnice nad Popelkou. No, tak to já znám Lomnice nad Popelkou. Já no, vím, to, proč. To měl ty kolegy z Lišáků Myšáků. Ty byli z Lomnice nad Popelkou jeden. To neznám, co to je? Lišák Myšák? Tak to je základ české kinematografie. Lišáci, Myšáci a Šibeničák, no tak jako vy nevíte, co to je, máte ještě co dělat teda. A počkejte, a to je z Lomnice, tady jako Lišáci. Ten hlavní hrdina byl z Lomnice. Je takhle. Ten druhý byl z Jílemnice. No tak to je kousek. Třetí, já nevím, ze Semil, byli jsme tam pořád, Lomnici znám dobře, no, ale to asi 40 let nebo 50. No, je možný, že se tam něco změnilo, ale... No tak to jste spod Krkonoší, no tak vy jste sem přišel jako až na vysokou školu? Vy jste dělal nějakou jinou školu předtím, jo? Já jsem dělal obchodní akademii. Jste dělal obchodní akademii? Ano, ano, protože mě nevzali na Gimpl. A... To je jediný, kam mě vzali. Ale pak mě vyhodili, protože zjistili, že se spletli. Spletli se. Ale pak mě vzali na gymnázium pro pracující, i když jsem nepracoval. Ale byl jsem tak na úrovni velmi pracujícího. A vás nevzali na Gimpl, vzali vás... Na obchodní akademii. Ano, tam mě vzali. Následně zjistili teda, že to byla velká chyba, protože já jsem... No, to se také zjišťuje. ...mnoho pak, času na místo účtaření a psaním všema deseti trávil čas psaním muziky a zkoušením divadel a dojížděním právě na konzervatoř, na přípravný kurzy k talentovkám. Takže nakonec si pamatuju, když tam moje třídní učitelka říkala, Romane, ty bys se měl rozhodnout, co chceš dělat. Buď účtařit, a nebo teda divadlo. A to mě zaujalo, no. Protože já, když přišel konec komunismu, tak jsem přestal s divadlem a vrhl jsem se na podvojný účetnictví. Ale ono, jako pozor, ono se to jako vyplatí. Já do dneška, když třeba dělám daně, tak ženě často dělám daně. Takže... Děláte ženě daně? Jo, ženě Míše dělám daně, ano. Jo? No. A ona k tomu má důvěru? Jako k těm daním nebo ke mně? No k tomu, jaký děláte ty daně. No takhle, já nikdy jsem nezapochyboval. Vy? Já. No ale ona. Neptal jsem se jí. Jo, tak nevím. Jste se jí neptal. No, ale takhle, jelikož každý rok za mnou pravidelně přichází znova. Vaše žena za vámi každý rok přichází. Je to tak, je to tak. Tak pokud se vídáte takhle často, tak chápu, že... My jsme šťastný pár. No to při téhle frekvenci se nejde ani pohádat. No ne, ne. Ale děláte to svíženě pořád? Vy si vlastně kontrolujete, kolik ona vydělala, ne? Nemuseli jste to tak. Tak ona je taky herečka? Taky. No, čili se podíváte, jak je na tom. Takhle já to vím, protože my máme spolu... Hele, když jí dáte blbý číslo účtu, tak si od ní můžete přeposílat prachy na svůj účet. Já vím, je to tak. Ale jelikož my máme spolu sdílený diář... Máte spolu sdílený diář? No musíme kvůli logistice... No tak manželé toho mývají víc někdy než diář, no. Co třeba? Postel? Někdy i lože, no. Lože? Co jsme mívali do té... Mívali, jo. Mívali jsme to. Když jste byli mladí. Když jsme byli mladí, než přišli ratolesti. To jsme pochopili, že už to úplně nejde. A vy máte kolik dětí? Dvě. Máte dvě děti? Dvě děti, ano. No tak to pak je plno. Moc plno, no. Moc plno. Čili vy spíte zvlášť, jo? Já to mám tak, že vždycky začnu spát jako hrdině společně se všema. A pak se vytratíte. A pak v noci, protože já si musím vyspat, takže jo. Vždycky v noci odejdu a vypařím se a dospím to v ložnici dole, nebo respektive teda v obyváku. Jo, časem se ještě stavíte na záchodě, na to se připravte. To už se mi děje teď. No, ale tak to máte takový liberální poměry. No, tady je vaše rodinka krásná. Ano, ano, teďka půjde ten starší
do první třídy. Už došlo. No, to začne úplně nový druh zábavy. Byl jsem u zápisu, tak jsem se rozplakal. Vy jste se rozplakal u zápisu? Jo. Jakože už je tak velké? Jo. Jako dojalo mě to skutečně, protože ještě před pár lety jsem mu vyprávil pohádky o tom, jak vznikl, a teď už prostě... Počkejte, ale jako když byl takhle malinký, tak jste mu říkal, jak vzniklo to, pro ty malé děti není taková jako zase pecka. Jak to můžete vědět? Kolik mu bylo, když jste mu říkal, jak vzniklo? Tak měsíc třeba. Jo, takhle. Jemu byl měsíc? Ano. A vy jste mu říkal, jak vznikl? Tak já jsem se s ním takhle seznamoval, jako otcovsky, aby věděl, kdo jsem. Mě trošku zajímalo, jak jste mu to říkal, jak vznikl. No. Jako jste měl v jedné ruce chrastítko. A teď pozor, pecka, jak jsi vznikl? Ne, to byla pohádka o Tomešových, jak se potkali, jo, takhle, jak se měli rádi, jak pak se to je zase škoda, z toho, že vznikl. Mu říkal, když mu byl měsíc, co jste měl později, ne? No ne, já věřím tomu, že do té paměti, do toho podvědomí se to vryje. Jo. A ten vztah máme do dneška nádherný, takže věřím, že ho to neskazí. Tak je mu 6 teďko. Ano. Jo. No takže vám to vydrželo, jako. Ještě počkejte chvíli, ono se to vyvíjí, no. Já vím, Přijde puberta, tam se to malinko zatřese. A to je přesně ono, protože já jsem v tomhle větší citlivka než moje žena. Jo. Velmi. A já se vlastně bojím. A zaplať pánbu, že mám syny, protože kdybych měl dcery, a teď oni byli v té pubertě, a já čelil těm jako hejtům a těm nástrahám toho dospívání, já bych to asi nedal, protože já ty děti tak miluju, že by mě to asi bolelo. Na druhé straně je skvělý, jak ta příroda to vlastně zařídila, že tomu rodiči dá možnost se jako od toho dítěte odpoutat, protože ho tak sere. Štve to dítě, že zkrátka řekne a padej už z baráku, protože už tě nechci vidět. No a tak to ještě brzo, když je jim 6 tak to ještě. Je. Možná jako můžete to zkusit, ale není to jako... Seber se a vystřel odsud. No za chvíli se u vás zastaví nějaká sociální policie. No ale tak když vaše paní je taky herečka, vy jste se poznali u divadla jako? My jsme se potkali přímo v divadle Kalich před 11 lety. Jo. Tam nás to potkalo. Tam vás to potkalo. A tam jsme se i zasnoubili a... Přímo v divadle, jo? Ano. Jo. Přímo v divadle. Vy jste takovýhle romantici trošku, divadelní. No. Ale no. Vy říkáte, že ona je daleko tvrdší než vy, jo? Ona, jako jo, je no. Ona je prostě drsnější. Některé věci má tak jako rychleji ze stolu smetený. Když řeknete drsnější, tak se úplně jako zachvěju. A to s ní nežijete. No. Ale a tady teďko můžete mluvit úplně svobodně. Ano, já to právě dělám, děkuju. No. Já to beru jako... No ne, ona se na to možná bude dívat, jako abyste to věděl. No, to je možný. Jste zítra nevolal, že je problém. Ne, jako máme to tak nějak jako půl na půl, nám se to jako střídá, ale je pravda, že některé věci... Na některé věci, hlavně jako v rámci dětí, jsem větší empatik než Míša. Ale miluje je, pane Bože, ohromně miluje. Ale to je vaše hodnocení, to je vaše hodnocení. Ona možná by s tím nesouhlasila, že? Já bych řekl, že jo. No to byste řekl, protože jste tady sám, tak si jako tak vyskakujete, ale kdyby tady byla, možná byste říkal, že nevíte a tak, ne? Víte, že ne, že já bych to řekl na rovinu. Jo. Já bych vás vlastně pojal jako takový moje rukojmí v podstatě, jo, že bych se jako díky vám nebál to takhle bych byl jako od vás otevřeně říct. No ale tak vy nám tady na konci zaspíváte ještě, že jo? Tak. Takže my si budeme moc užít ten váš krásný zpěv. Děkuji. Roman Tomeš. Děkuji.